Jihočeský podcast. Dobrý den, zdravím posluchače Jihočeského podcastu, kde představujeme významné a inspirativní osobnosti se vztahem k jižním Čechám. Já jsem Honza Schönbauer a společně s Petrem Meškánem jsme tu měli sportovce, lidi z biznesu, kultury i vědy. Architekta jsme ale v našem pořadu ještě neměli. A protože se nejen v Českých Budějovicích chystá spousta zajímavých změn veřejného prostoru, vítám na židli hosta Mirka Vodáka, architekta a popularizátora, který o všech plánovaných změnách ví asi nejvíce. Mirku, dobrý den. Dobrý den, zdravím posluchače a děkuju za pozvání. A poděkovat se sluší také našemu partnerovi, společnosti Brillo Team, která staví velké e-commerce řešení a poskytuje také služby v oblasti online marketingu. A teď už jdeme na slíbenou architekturu s Mirkem Vodákem. Mirku, co vás spojuje s jižními Čechami? Tak já jsem Budějčák, takže vlastně je to můj domov v tuhle chvíli. Přestože jsem se narodil v Brně, pak jsem vystudoval fakultu architektury v Praze, tak už vlastně 30 let žiju v Českých Budějovicích, i když poslední dva roky pracuju v Praze. Já jsem koukal na vaše portfolio a vy jste v řadě architektonických soutěží. Jak taková architektonická soutěž probíhá? Architektonická soutěž je vlastně jedna ze zásadních věcí, která mě v tuhle chvíli živí. Architektonická soutěž znamená, že si buď veřejný nebo soukromý zadavatel vybírá architekta na svůj konkrétní projekt, ale protože si není třeba úplně jistý, jak by ta architektura měla vypadat, tak vypíše výběrové řízení architektonickou soutěž. A to znamená, že si nevybírá architekta na základě nejnižší ceny, ale znamená to, že si vybírá nějaký konkrétní návrh. Znamená to, že dostane od 5, 10, někdy 50 u největších architektonických soutěží na světě, je to třeba několik set návrhů. A mezi těmi návrhy si ve spolupráci s odbornou porotou vybírá ten, který nejlépe naplní ty jeho požadavky, které se nemusí týkat jenom architektury, ale třeba i technického řešení, ekonomického řešení nebo ekologických parametrů. Je to vlastně velmi zajímavá věc, že architektura je vlastně jako subjektivní profese. Možná by stálo za to říct, že když budete mít dva architekty, nebo tři architekty, nebo pět architektů, tak každý architekt vám vlastně na stejné zadání přinese jiné řešení. A některé parametry toho řešení jdou samozřejmě změřit. Můžete změřit třeba objem stavby, můžete změřit podlahovou plochu. Ale to, co dělá architekturu architekturou, je vlastně to, co je mezi těma zdma, to, jak ten dům žije, to, jak vypadá. A to jsou parametry, které jako nedokážete změřit. A jsou to věci, které jako architekturu dostávají na pomezí umění, možná i nějakého humanitního oboru. Někdo říká, že architektura není technický obor, ale že to je vlastně humanitní obor, protože architektura primárně slouží lidem. A lidem by se v ní mělo dobře žít. A to, jak tu architekturu navrhnete, tak to má výrazný vliv na to, jak je ta stavba potom užívaná a jak se v ní žije. To jsme trochu odbočili možná od architektonických soutěží. Já bych se vrátil na začátek. V Budějovicích máme spolek CB Architektura, který se tady věnuje řadě akcí, právě nejenom projektování domů. My s Tomášem Zdvihalem vlastně máme i projekční praxi, dokážeme navrhnout rodinný dům, máme tady několik slušných realizací. Ale CB Architektura byla založena spíš k tomu, aby jsme o architektuře diskutovali. Už je to projekt, který vznikl někdy před 10 lety. Tenkrát jsme chodili do galerie Domu umění, kterou vede Michal Škoda na náměstí, mimochodem skvělá galerie. Michal sem dokáže dostat světové architekty, takže určitě doporučuji návštěvu, až tady zase bude výstava. A vždycky po vernisáži nebo po výstavě jsme šli do hospody a tam jsme jako typický Čech nebo typický Budějovičák nadávali, jak je všechno špatně a co s tím. A měli jsme spoustu skvělých nápadů. A pak jsme se samozřejmě vyspali druhý den a nic z toho nebylo. A Michal vždycky říkal, no tak s tím něco udělejte, teď od toho jste architekti, ne? No a jednoho dne je právě někdy, myslím, že to bylo na Silvestra před 10 lety, tak mi Tomáš napsal e-mail a tam bylo, založil jsem blog, napiš tam něco. A tenkrát vlastně existovaly blogy, dneska už blogy vlastně nikdo asi nedělá, dneska frčí podcasty. Ale my jsme začali blogem, tam byl vlastně nějaký jako standardní pozadí, standardní blog, jako který tenkrát nabízel Google. A začali jsme psát o budějovické architektuře. A samozřejmě v tom prvním nadšení to bylo prostě každý den jeden post a tenkrát ještě moc jako nefungoval Facebook ani. A
Teď jsme byli, že jo, hrozně kritický, že jo, na začátku člověk se prostě potřebuje vymluvit, myslí si, že všemu rozumí a tak dál a tak dál. Pak se začali ozývat vlastně první politici tady v Budějovicích a ptali se, no tak, když jste tak chytrý, tak nám s tím poraďte. Tak jsme jim začali tak trochu radit, to samozřejmě jako nebylo jako ze dne na den nebo týden na týden, ale trvalo to několik let. A postupem času jsme tu vlastně spolupracovali na přípravě některých architektonických soutěží. Jeden z prvních projektů byl i architektonická soutěž pro Jihočeský kraj na Jihočeskou vědeckou knihovnu, která je teda už dnes postavená. A tenhle náš přístup toho, že když teda veřejní zadavatelé mají nějaký problém a my s tím dokážeme poradit, tak se rozšířil teda už i mimo České Budějovice, nejdřív do Jihočeského kraje. Byli jsme vlastně ve Vimperku u nějakých zakázek, spolupracovali jsme s Vodňanama a pak se to rozšířilo, pak najednou začali volat lidi z Prahy, z Brna, z Olomouce, z Ostravy, začali nás zvát na přednášky a když vlastně uděláte takhle přednášku, kam přijdou nejenom teda občané města, ale právě třeba i politici nebo úředníci, tak oni si vás zapamatujou a následně se začnou ozývat, že by teda taky chtěli poradit. To znamená, že ze spolku se stala společnost a ta společnost se specializuje teda na jednak propagaci a diskuzi o architektuře, na sbírání dat o architektonických soutěží. Tomáš má vlastně naprosto unikátní databázi, která obsahuje seznam všech architektonických soutěží, které proběhly v České republice od revoluce, takže za posledních 30 let. Je to teda excelová tabulka, naprosto nepřehledná, nikdo ji nerozumí, ale pokud budete chtít jakýkoliv data o jakýkoliv soutěži, tak my vám ji najdeme. A spolek začal tedy i organizovat architektonické soutěže, respektive společnost. A najednou jsme zjistili, že jako ten aktivismus, samozřejmě první dva roky to bylo všechno zadarmo, potom jsme si začali nesměle účtovat, řekněme, několik set korun nebo aspoň cestovné za přednášku. A potom vlastně, když jste organizátor, tak už to je normálně profesionálně zaplacená práce, takže samozřejmě u těch největších soutěží se tím dá i docela slušně živit a v tuhle chvíli patříme asi mezi dva největší organizátory soutěží v České republice a od těch malých vlastně projektů za 100 tisíce jsme se dostali k zakázkám za několik miliard. K těm konkrétním věcem se možná dostaneme za chvilku. Já bych ještě zmínil to, že CB Architektura v Budějovicích spolupracovala i na projektech, jako je Peča Kuča Night, kterou vlastně taky vymysleli architekti. Architekti to vymysleli mimo jiné proto, aby se jiní architekti nevykecávali. Takže ten formát těch 6 minut 40 vteřin 20x20 slajdů je proto, aby architekti jako nemluvili moc dlouhavě. Takže kdybych možná mluvil dlouhavě, tak nějaký limit, mi když tak řekněte. Spolupracovali jsme jako řadu let na festivalu Město lidem, lidé městu. Pro nás to bylo vlastně jako zásadní věc. Ukázat, že i bez toho, abyste postavili nějakou stavbu, tak dokážete proměnit to veřejné prostranství. Vlastně během jednoho rána, kdy se navezla tráva do ulic a dali se tam prostě, zmizely auta, zásadní věc. A ta ulice se proměnila, tak bez toho, abyste vlastně postavili jedinou stavbu, tak dokážete naprosto změnit vlastně charakter té ulice a způsob, jakým se užívá. A poslední projekt, na kterém jsme v Budějovicích spolupracovali řadu let, je Den architektury. Každý rok v říjnu, vlastně první říjnovou neděli, se v celé České republice koná Den architektury. My jsme ho asi 6x organizovali v Českých Budějovicích. Dělali jsme procházku po historickém centru, byli jsme v parku 4 dvory, měli jsme jeden den architektury, se věnoval třeba mostům konkrétně. Takže těch aktivit je hodně a vlastně se dá říct, že většina naší práce tady v Budějovicích není o barácích, ale je o tom, že mluvíme o architektuře. Takže to je asi ten rozsah toho, co všechno děláme. Vy jste zmínil, že jste byli naštvaní, jak to probíhá. Je to tak, že už se to zlepšilo, to pořádání těch veřejných soutěží, nebo ta starost o ten veřejný prostor, nebo je to furt v některých městech ještě řešeno špatně? Je to pořád... Zlepšuje se to, pomalu se to zlepšuje, já vždycky jako vidím ty věci spíš jako optimisticky, ale pokud bychom vzali celkový objem investic, veřejných investic v České republice, který se ročně pohybuje kolem nějakých 500 miliard korun,
tak ty architektonické soutěže se týkají zhruba 1 až 2%. Není to problém Českých Budějovic, není to problém jeho českého kraje, je to celorepublikový problém. Česká republika má samozřejmě nějaké strategické dokumenty, jako je politika architektury a stavební kultury. To je prostě dokument, který schválila vláda. V tom dokumentu se říká, že by se měly upřednostňovat architektonické soutěže, kde se hodnotí kvalita stavby a nikoliv nejlevnější řešení. Ale veřejní zadavatelé to ne vždy respektují, a to znamená, že skutečně jako drtivá většina veřejných zakázek v Čechách je vypsaná tak, že se hledá nejlevnější projektant. Vlastně se ani nehledá ta stavba, ale hledá se ten, kdo tu umí jako nejlevněji nakreslit. To právě jak jsem mluvil o tom, že architektura je kreativní profese, tak to je samozřejmě tragédie, protože pokud jako hledáte někoho, po kom chcete jako nějakou kreativní práci, ale zároveň jako profesionální práci, jako technickou, tak to nemůžete hledat tím, že se zeptáte, kdo je tady nejlevnější. Jo. Všichni víme asi, jako, jak chutná nejlevnější mlíko, nebo nejlevnější pivo, nebo jako nejlevnější chleba. To jsou prostě věci, které někdo musí vytvořit. To není jako výrobek, který dovezete z Číny. Nebo z Ameriky, ale to jsou věci, jako na které musíte buď šáhnout rukama, anebo je musíte vymyslet. A tam samozřejmě jako není možné, aby to kritérium pro ten výběr toho profesionála bylo nastavené tak, že to bude ten nejlevnější na okrese. A bohužel se to děje. Výhodou té architektonické soutěže je to, že vy předem řeknete, kolik jste ochotní za to utratit. A hledáte potom ty schopní architekty, kteří vám řeknou, hele, za ty peníze vám umíme navrhnout takovouhle věc. A ty architektonické studia se do toho hlásí s tím svým projektem, že za to nedostanou žádný prostředky, nebo dostávají zaplaceno i za to, že dají ten návrh? Je to tak, že většina soutěží je otevřená. Otevřená soutěž znamená, že se tam může přihlásit vlastně jakýkoliv architekt z České republiky, případně i z Evropské unie, u těch největších soutěží z celého světa. A v architektonické soutěži existuje první, druhý, třetí místo. Ty, co se umístí na prvních třech místech, tak dostanou ocenění. A potom jsou tam ještě odměny, těch může být třeba další čtvrtý, pátý, šestý místo. Ale všichni ostatní architekti to vlastně dělají zadarmo. Je to risk, do kterého vlastně jdou. Je to vlastně jako velmi neobvyklý. Nevím, jestli nějaká další profese vlastně je ochotná tohle to dělat. Ono to není jako běžné výběrové řízení, kde dáte nabídku. Jo. Ona je to skutečně práce udělat architektonický návrh u průměrné soutěže, řekněme třeba na dům za 100 milionů, tak je práce, která vám zabere zhruba měsíc, minimálně ve třech lidech. To znamená, ten ateliér v tom má svoje náklady, které se pohybují u každé soutěže ve 100 tisících, u těch největších soutěží třeba v milionech. Ten ateliér vlastně tohle udělá, tu svoji práci udělá. Ty svý zaměstnance zaplatí, odezdá návrh a čeká, až se setká porota. Ta porota rozhodne o těch nejlepších třech. Ty dostanou teda nějakou cenu, která jim víceméně pokryje ty náklady, které do toho dali. Ale všichni ostatní na tom vlastně prodělávají. Ještě jedna věc je ta, že ten vítěz té zakázky potom podepisuje smlouvu na všechny projektové fáze toho domu. Že on vlastně projektuje celý dům od dopracování studie přes projekt pro stavební povolení až po autorský dozor na stavbě. A v těch soutěžích je právě ta zakázka zaplacená mnohem líp, než jsou ty běžné zakázky, takže ty architekti do toho jdou s tou vidinou, že když budou nejlevnější, tak si potom aspoň vydělají na tom nejlepším projektu. Mimochodem třeba v Rakousku, co známe architekty v Rakousku, tak ty říkají, že 80% jejich práce právě tvoří práci pro veřejný sektor a že drtivá většina téhle práce je z architektonických soutěží. Říkají, že ta úspěšnost soutěže je kolem 20%, že vlastně řekněme, že vyhrajete jednu z pěti soutěží, řekněme, že optimisticky, když patříte mezi ty nejlepší. Takže oni vlastně z těch zakázek, které vyhrajou, tak financují ty soutěže, kde jako neuspěli. Máte teďka v hlavě nějakou budovu nebo nějaký veřejný prostor, který se dobře revitalizoval nebo dobře předělal teďka v jižních Čechách? Něco, co byste řekl, tady to bylo udělané opravdu dobře? Tak já si přehřeju polívčičku s tou jeho českou vědeckou knihovnou. Ono je to, vlastně byla to první architektonická soutěž, velká architektonická soutěž pro jeho český kraj. Pan ředitel přišel tehdy v červnu 2016 s tím, že by potřeboval rozšířit plochu pro volný výběr.
a jestli by to šlo řešit formou architektonické soutěže. Jihočeská vědecká knihovna je vlastně bývalé muzeum revolučního odborového hnutí. Asi ten dům znáte u Lidické u Malše. S tím, že byly prostě peníze jenom na dostavbu té knihovny. Nebyly peníze na to, aby se ten dům vlastně jako celkově opravil. Takže to řešení muselo být navrženo tak, aby fungovalo tak, že to bude přístavba. V té soutěži se objevila řada různých návrhů, který třeba pracovali s tím, že by se to nastavilo nahoru nad knihovnu. To znamená, že volný výběr by byl vlastně v tom posledním patře, vlastně s tím výhledem na město. To by bylo třeba skvělé, že by tam právě chodili i lidi, kteří do knihovny normálně nechodí. Ale Porota vlastně vybrala návrh, který měl největší šanci na realizaci a byl skutečně jako realizovatelný. Nebyl to teda projekt do šuplíků, ale skutečně jako cíleně se to vybralo tak, aby skutečně ta stavba vznikla. Protože v České republice je vlastně obrovské množství projektů, které skončí v šuplíku, protože jsou špatně připravený, pak na to nejsou peníze a tak dále a tak dále. Ta stavba si myslím, že vlastně jako ukázala Budičákům, co je to současná architektura. A přestože jako na ní jsou jako na každou stavbu názory, jako že se líbí a pak samozřejmě i názory, že se nelíbí, tak jsem rád, že se vlastně podařilo to, co je právě běžný v Rakousku, že od soutěže k realizaci se to povedlo za 4 roky. Ono se to může zdát jako dlouhá doba, ale pokud to znáte... Realizace znamená k otevření knihovny. To znamená, samotná stavba probíhá jenom pro představu zhruba 18 měsíců, jo. Ale zbytek toho času, to je ta administrativa a to papírování. Pokud znáte český zákon o veřejných zakázkách, tak to je prostě strašidelná věc. A druhá strašidelná věc je český stavební zákon. To asi už vědí i laici, že ten patří mezi nejhorší na světě. A vy velmi těžko vlastně můžete stavět jako současnou evropskou architekturu podle zákonu, který je na úrovni jako africký země. Jo. Kolem jsou země jako Kambodža nebo Mali. A ten český stavební zákon je na úrovni těchto zemí. Takže to je jedna věc. A potom bych zmínil bych určitě komunitní centrum na Máji, které dostalo řadu ocenění, ať už českých nebo slovenských, protože to je práce slovenských autorů. Bylo nominované na největší evropskou cenu za architekturu Mies van der Rohe. A zmínil bych Park 4 dvory, který dostal cenu German Design Award 2020 a také českou cenu za architekturu. Vy jste tady zmínil spoustu aktivit, které děláte, ale na jednu jste zapomněl, nebo jste ji nezmínil, a to je, že jste napsal průvodce architekturou, který popisuje pozadí vzniku staveb z veřejných zdrojů v Jihočeském kraji a v Horním Rakousku. Jaký rozdíl je mezi těma dvěma oblastmi? Tak když přejdeme do Rakouska, tak vidíme jako trochu jiný svět. Jo. A právě my jsme na začátku toho projektu CB Architektura ukazovali ty příklady z Rakouska. A ta nejčastější odpověď, kterou jsme dostali vždycky od pana starosty nebo od lidí, tak bylo, no jo, ale to je v Rakousku a u nás by to nešlo. Tak jsme se tam jeli podívat, samozřejmě všichni jezdíme do Rakouska, jako když jedeme k moři nebo do Alp, známe to tam, Linec, Freistadt a tak dál. A vyfotili jsme si tam nějakých 40 staveb v Rakousku a pak jsme vyfotili 40 staveb v jižních Čechách. Napsali jsme k tomu vlastně knížku, to je právě z poloviny Rakouska a z poloviny Jihočeská, respektive Hornorakouska a Jihočeská. Ukázali jsme, že i v té České republice dokážeme jako navrhnout a zrealizovat stavby, které jsou srovnatelné s tím, co vidíme v Rakousku. Třeba jsou o něco levnější, protože samozřejmě my jsme chudší země, ale pokud má někdo zájem o dobrou architekturu, tak i v těch Čechách ji dokáže jako zrealizovat. A potřebuje k tomu dvě věci, nebo možná tři. To první je, jako musí vědět, co chce, jo, a musí jako reálně vědět, co chce, a to je prostě třeba, tak chci fotbalový stadion, nebo plavecký stadion, nebo muzeum, nebo galerii, nebo školu. Na malých obcích to bývá třeba hasičárna, obecní sál, můžete mít hřbitovní kapli, to všechno je prostě architektura. A když víte, jako co chcete, tak musíte vědět, jako, jak se k tomu dostat. A to stačí si najít dobrýho architekta. V Čechách je spousta dobrých architektů, vůbec jako není problém si najít dobrýho architekta. Jsou jich tady stovky. A zároveň říkám, že jsou tady tisíce špatných architektů. Jo, vůbec nehodlám obhajovat práci některých svých kolegů, která je jako strašidelná. A potom třetí věc, kterou potřebujete, jsou jako nějaký peníze samozřejmě. A ty peníze jako by měly odpovídat tomu, co chcete. Ono to nemusí být moc peněz, jako my nejsme úplně bohatá země, ale taky nejsme chudá země.
Ale když jako řeknete, že chcete postavit třeba školu, tak byste si měl zjistit, kolik taková škola stojí a přemýšlet o tom, jestli chcete jako třeba velkou školu, anebo jestli chcete dobrou školu. A když prostě budete chtít jako velký věci, tak velmi pravděpodobně to bude hrozně drahý, protože prostě čím větší věc, tak tím víc stojí. A když řeknete, že chcete jako dobrou školu, tak začnete se ptát, co je to kvalita té školy. A můžete třeba jako začít diskutovat o tom, jako čemu všemu ta škola má sloužit a jestli třeba v rámci školy nemůžete postavit ještě školku nebo nějaký sportovní sál a nebo jako slučovat nějaký funkce a když jsou tam ty děcka v té škole od 8 do 4, tak čemu ta škola slouží potom jako třeba od 4 do 8. Jo. A ta škola může mít vlastně jako celou řadu dalších funkcí. V Horním Rakousku je velmi často vidět, že se spojuje třeba školka s hasičskou stanicí. Jo. Je to vlastně takový jako zvláštní spojení, ale je to jeden dům, který má třeba jednu přípojku a vy tím pádem ušetříte nějaký peníze za přípojky, za fasády a tak dál. A potom jako malí děti koukají na ty svý tatínky, když je potom poplach, tak ten vzor tam jako přijde a vidí ty houkačky a všichni jsou z toho nadšení. Takže i tohle jsme viděli. Ale možná jako nejtypičtějším příkladem je vlastně jako něco, čemu se v Rakousku říká Gemeinde Center, což je jako obecní dům. A to je obecní dům, kde je vlastně sídlo starosty, koná se tam zastupitelstvo. Ale velmi často u toho bývá třeba pošta, bývá u toho malý obchod, květinářství, pekařství. A bývá u toho spolkový sál, kde se vlastně jako konají ty spolkový akce. Ten spolkový sál velmi často má třeba funkci jako pro malý sporty, jo? Že vlastně tím, že kumulujete funkce dohromady, tak vytváříte nějaký synergický efekty a pak najednou zjistíte, že ty domy jako nejsou tak drahý, když víte, co chcete a dokážete si jako říct, hele, spojíme tyhle dvě funkce, tak už nestavíte třeba dva domy, ale stavíte jeden dům, který umí jako víc věcí. Je tohle to příklad i toho Velešína, kde jste byl taky v rámci té architektonické soutěže? Já jsem soutěž Velešína sledoval jenom z pozdálí. Já jsem ve Velešíně kdysi spolupracoval na výběru městského architekta. S panem starostou se známe. Pan starosta je tam nový, tohle je jeho první volební období. A musím říct, že hned jako během těch prvních 4 let dokázal dvě důležité věci. Dokázal si najít městského architekta. Ne každý město má svého architekta. Městský architekt by měl radit starostovi a zastupitelstvu, jak vlastně jak rozvíje to město z pohledu architektury a urbanismu. A panu starostovi se podařila ještě druhá věc, že s městským architektem hned po roce vypsali architektonickou soutěž. Vypsali architektonickou soutěž na spolkový sál. A je to vlastně novostavba na místě současného sálu, který vznikl za komunismu v rámci akce Z. A vlastně jako technicky jako není možný to přestavět. Takže tam padlo rozhodnutí, že se zbourá. Dostali něco kolem 20 návrhů a vybrali z nich nejlepšího architekta, který teď projektuje. Jak velká musí být obec, aby si mohla dovolit městského architekta? Pokud vím, tak nejmenší obec v Čechách má něco kolem snad 200 obyvatel, není to víc než 1000, takže jako říkám, architekt si může dovolit kdokoliv, pokud ví, jako k čemu mu to je. Právě posloucháte Jihočeský podcast s architektem Mirkem Vodákem. Jihočeský podcast. Pojďme k těm proměnám, které nás čekají. Asi ta nejvýznamnější je blížící se proměna Budějovického náměstí. Co přesně se tam stane? Je to velká diskuze. Samozřejmě Budějovický náměstí je téma, který se tady jako řeší asi od nepaměti. Jednou za čas vlastně přijde někdo s tím nápadem, jako že by tam teda zakázal dopravu a vysázal stromy. To jsou asi jako dvě největší témata. Současná koalice se rozhodla vyřešit aspoň jako polovinu toho problému nebo částečně. A sice je to reakce na to, že přes Budějovický náměstí jezdí podle sčítání něco kolem 5000 aut denně. A to už je jako fakt hodně. Jo. Jako myslíte transitní dopravu? Jsou to všechny auta, které na náměstí vědou a vyjedou. Mm-hmm. Jo. A právě transitní doprava je zhruba jedna polovina toho počtu. Transitní doprava se jako nepředstavujte kamiony jako transit, ale transitní doprava se v terminologii dopraváků říká vlastně dopravě, která tam nemá
ani start, ani cíl. Je to prostě doprava, která tam projede. A bez toho, aby tam jako vlastně byl myslíme tím ty auto, který se zkrátí tu přesně cestu okolo těch sadů, tak sady se to zkrátí přes náměstí. Sady jsou ucpaný, střihnuto přes náměstí, v obědu si prostě náměstí kolem dokola zatroubím a vypadnu. Někteří lidé tam jezdí jenom kvůli tomu, že se jim ta cesta líbí. Víc. No, samozřejmě, na náměstí prostě v kavárně sedí kámoši a mám nový auto, tak taky mu ukážu prostě, jak to umím oturovat. Ale prostě to je problém, který asi řeší každý druhý město. Nejsme v tom sami, jenom prostě, když si vezmeme jiný podobně velký města v Čechách a podívali bychom se na jejich náměstí, tak je to zhruba půl na půl. Na polovině náměstí, třeba jako je hlavní náměstí v Olomouci nebo v Brně, vlastně nezajedete autem, pokud nemáte oprávnění. Nezaparkujete tam, pokud nemáte oprávnění. Na druhou stranu máte třeba Hradec Králové, který má na náměstí jako obrovské parkoviště, ale nemáte tam tak velký tranzit. Budějovice jsou fakt specifický v tom, že ty tisíce aut tam jako přes to náměstí jezdí bez toho, aby to dávalo smysl. To znamená, budějovická radnice si najala odborníky z oblasti architektury, ale především z oblasti dopravy, dopravní inženýry. A ty navrhli několik možných řešení s tím, že to, co se děje teď, by měla být nějaká první etapa, která by skutečně měla jenom zamezit tomu tranzitu. To znamená, že bude to spojené s nějakýma jednosměrkama. Jedna část náměstí by vlastně měla být průjezdná jenom v nějaký čas a jenom pro zásobování. Jinak se vlastně nic moc nezmění. Je to která část toho náměstí? Je to severní část náměstí, severní část náměstí ulice do Plachandy, Plachýho. No. Mm-hmm. Takže není to žádná jako revoluční věc. Pokud bychom se podívali třeba na nějaký dánský, holandský nebo rakouský města, tak tam to prostě fakt funguje, takže celý centrum je bez aut. A pokud tam nebydlíte nebo nemáte provozovnu, tak tam nezajedete. Největším příkladem je asi slovenská Lublaň, která na to má postavenou vyloženě politiku. Pan starosta už je tam starostou 20 let. A ty lidi ho volí právě tady kvůli těmhletěm rozhodnutím, kdy on prostě řekl, že centrum Lublaně jako nebude pro auta, ale jako vůbec. Tam i když bydlíte, tak jako tam nejsou vyznačený parkovací místa, vůbec nikde. Na druhou stranu, hned vedle centra mají podzemní parkoviště pro 500 aut. Stálo to hrozně moc peněz. Parkování není zadarmo. A když vlastně uděláte takovýhle rozhodnutí, tak je dobrý jako navrhnout nějaké řešení. To znamená, když zakážete auta, ať už průjezd, tak byste měli mít vytvořenou nějakou objízdnou trasu. Já si myslím, že Budějovice to mají. Prostě sady jsou objízdná trasa pro centrum. Potom Nádražní ulice a Strakonická je objízdná trasa vlastně jako pro širší centrum Budějovic. A teď se staví dálnice, která bude jako objízdná trasa pro celý Budějovice. No a pokud někde zrušíte parkování, no tak jako samozřejmě jako politicky, abyste to dokázali prosadit, tak je asi jako potřeba ty parkovací domy někde postavit. No. Bude se stavět parkovací dům u sportovní haly, možná, že se postaví parkovací dům na Senovážném náměstí. A kolik zmizí těch parkovacích míst po tomhle tom zásahu do toho náměstí? To je politické rozhodnutí, do kterého se nikomu moc nechce, ale jenom pro představu. No, aby jsme mluvili o přesných číslech, protože ono kolem toho panuje spousta mýtů. Zmizí jich tolik, na kolik bude odvaha. Jenom pro představu, na samotném náměstí je vyznačeno 80 míst. Jo, je to, na každé straně je to zhruba 20, je to to dlouhodobé parkování, který tam je na ty hodiny a je to ten vnitřní vlastně okruh. To je 80 míst. V celém centru máte něco kolem 300 parkovacích míst, jo? Takže to nejsou žádné tisíce míst. A pokud někde jako zmizí jako jedna desetina toho počtu, tak to bude kolem 30 míst v celém centru. To není jako nic, co by jako nějak zásadně, převratně jako změnilo život v centru města. Známý populizátor architektury Adam Gabrian mi asi před třema rokama řekl, že máme nejkrásnější náměstí, ale taky největší kruhový objezd v republice. Myslíte si, že ty auta na to náměstí patří, nebo ne? Já si myslím, že tak, jak v současnosti funguje Budějovický centrum, tak ty auta tam jako asi spíš patří, než ne. Ono to má spoustu souvislostí, které jako vyplývají z toho, jak to centrum žije. Jsme zase u toho, že architektura nebo doprava je vlastně ovlivněná tím, jako, jak to funguje celý. V centru zaprvé bydlí nějaký lidi, kteří tam prostě dlouhodobě žijou. Řekněme, že polovina z nich bude mít auto. To auto prostě parkují v ulicích, jako je Česká,
kde prostě je rezidentní parkování. Potom tam máte podnikatele, kteří tam mají provozovny. Ta podnikání potřebuje obvykle i nějaké zásobování a v některých případech i vaši zákazníci přijedou autem. A potom máte třetí skupinu lidí, což jsou turisti nebo návštěvníci, kteří vlastně přijíždí do centra kvůli nějakým jiným důvodům. A to už je jako podle mě nějaká cílová skupina, kde jako bych asi začal s tou redukcí. A to jsou prostě ty tisíce aut, které tam jezdí. Protože rozhodně není potřeba tisíce aut pro rezidenty v centru. A rozhodně nejsou tisíce aut potřeba pro dopravní obsluhu v centru. Jo. A nezapomněl jste náhodou na budovu magistrátu a vlastně parkovací místa pro magistrát, protože to je další doprava, která do toho centra směřuje. Jak to bude s touhle dopravou? Je to tak, v centru máme samozřejmě magistrát a mám tam stavební úřad. Čistě prostě podle norem by tyhle ty administrativní provozy měly mít svý parkoviště. Na druhou stranu, jako většina lidí má jako dvě zdravé nohy, jo. To si zase nenalhávejme, že jako nedokážeme ujít 400 metrů. A pokud bychom udělali kružnici kolem náměstí o poloměru 400 metrů, tak máme prostě parkoviště u sportovní haly, máme spoustu parkovacích míst kolem nábřeží, parkovací dům u soudu, parkovací dům v Mariánských kasárnách, ty kapacity tady jsou. Obecně vlastně stání v centru by mělo být na ulicích spíš jako krátkodobý, a aby se vlastně právě točily ty auta, aby vyhověly těm potřebám těch lidí, kteří právě potřebují rychle něco jako v centru vyřídit. Ale nemělo by to být prostě jako na hlavním náměstí. Jo. A pak druhá otázka je to dlouhodobé parkování. Jako statisticky 95% času minimálně, možná jako u běžní rodiny 99% času vaše auto stojí a nejede. Jo. Drtivou většinu své životnosti vaše auto stojí na parkovišti a nikam nejede. Zabírá místo. A samozřejmě chápu to, že když máte rodinný domek, tak si to vyřešíte na své zahradě, když nemáte zahradu nebo garáž, tak parkujete na ulici. Ale jako nedává moc smysl, aby existovalo dlouhodobé parkování v centru města. A ty parkovací místa pro ten magistrát, tedy v rámci toho projektu parkovací zmizí, místa, co budou nahrazeny? Pokud vím, tak by měly zmizet místa, která jsou vyhrazená pro politiky, což je teda asi jako teda 5 míst. A ta skladba toho parkování na tom náměstí bude trochu jiná. Zhruba polovina by měla být pro rezidenty a polovina pro návštěvníky. Zmínil se taky o nějaké zelení, jakou formou se tam dostane ta zeleň a jak to třeba řeší i na jiných, v jiných městech? Zeleň je druhý velký téma. Obecně prostě takový ten dojem, že když někde vysázím stromy a je to zelený, tak to bude dobrý. Jo. Takový názor, ale podle mě několik výjimek a mezi ty právě patří jako historický náměstí českých měst. Jsou náměstí, kde máte stromy, jsou náměstí, kde nemáte stromy a obojí funguje. Jo. Funguje, má to nějaké výhody a nevýhody. Budějovický náměstí je kulturní památka, je tam památkově chráněná dlažba od Pavla Janáka. To je ta dlažba, která tvoří ten čtverec 100 na 100 metrů. Jinak samotný Budějovický náměstí má 133 metrů na 133 metrů, ale ten vnitřek je prostě památkově chráněný. To znamená, že do toho nemůžeme vrtnout a vysázet tam jako stromy, je to ne, tak? Ne, že by do toho nešlo vrtnout, ale jako kulturní památka je chráněná zákonem a ten úplně jako neříká, že by se do toho mělo vrtat. Jo. To se hrozně špatně jako obhajuje, protože je to zákon. To není jako o nějakém výkladu, ale to je prostě o zákoně. A jako tam stromy bývaly kolem kašny, historicky to bylo, ale nebylo to vždycky. Jo. Bylo to pár let, ještě právě před úpravou, někdy na začátku 20. století, tam skutečně byly stromy, ty stromy nebyly nějak velké, potom se při té úpravě vykácely a bylo to prostě uděláno tak, že střed náměstí patří lidem, kolem jezdí doprava, tenkrát to byly například ty tramvaje, a po obvodu je vlastně korzo, kde se korzovalo. To byl prostě prvorepublikový obraz Budějovického náměstí. S rozvojem automobilismu se vlastně jako zhruba jako vlastně 40% toho náměstí pocitově vnímáte, jako že je pro auta, což je vlastně hrozně moc. A Adam Gebrian vlastně zmínil ten krojový objezd. To fakt je a to je špatně. A jedno z těch řešení, které použila řada měst na západě, nejznámějším příkladem je asi Trafalgar Square v Londýně.
tak je, že vlastně zavřete jednu stranu. Jo? Už jenom tím, že zavřete jednu stranu, tak z toho nemáte ten kruháč. A vlastně na té jedné straně můžete propojit ten život u těch domů, to korzo, s těma zahrádkama, který tam máme, tak ho vlastně můžete propojit s tím středem toho náměstí. A to je hrozně důležitý, že najednou to máte jako takový ten pocit bezpečí. Malí děti tam můžou vlastně jako chodit od rodičů, který sedí v té kavárně na té zahrádce, tak si dojdou k té kašně a nebojíte se, že vlastně přijede to auto. A zároveň máte nerušený výhled na tu kašnu, což vlastně nemáte dneska. Jo. Kdekoliv jste na tom náměstí, tak vám buď výhled na kašnu nebo výhled na ty domy blokují ty auta. A další věc, která by to vlastně mohla blokovat, jsou právě ty stromy. Jo. On jako vysadí stromy jedna věc, ale ten strom prostě roste. A aby ten strom jako měl nějaký efekt, jako mluví se o tom třeba, že vytváří stín, nebo že jako dokáže udělat lepší mikroklima, tak tohle dokážou jenom velký stromy. To jako malý strom neumí. A pokud tam vysadíte jako 4 nebo 6 nebo 10 velkých stromů, tak vám zakryjou buď kašnu, a nebo vám zakryjou ty krásné domy, které tady máme. A to Budějovický náměstí je vlastně hrozně hezký, je unikátní. To podloubí, jako to nenajdete v každém městě. Nám to přijde jako samozřejmost. Ale tohle i jako v Čechách má hrozně málo měst a v Evropě je to dost unikátní. A trochu to připomíná vlastně jako třeba italský města, který mají podobnou věc. A mimochodem italský města na náměstí, přestože je tam jako mnohem větší teplo, tak tam stromy jako velmi často nemývají. Nejznámější náměstí svatého Marka v Benátkách, obecně Benátky, celý Benátky, jako tam najít stromy vlastně zázrak. A přesto to všichni milujeme. Jo. Takže já bych jako úplně nespojoval to, že někde vysázím stromy s tím, že to najednou bude jako super skvělý a že se nám to bude líbit. Jo. Ta věc je mnohem složitější. A pokud by se mělo mluvit o nějaký proměně náměstí Přemysla Otakara II., tak já bych se fakt bavil jako od baráku k baráku. Bavil bych se jako o všem. A možná bych jako teda, když by se někde mělo vrtat do něčeho, tak bych to převrtal jako úplně celý. A to by šlo třeba ověřit právě architektonickou soutěží. A celkově ty změny, které se tam chystají, které proběhnou v poměrně blízké době, tak ty vnímáte pozitivně? Já si myslím, že to je krok dobrým směrem a že dřív nebo později se to stane. Já se vůbec nebojím, že jako za další 10-20 let, že tam ty auta budou v tomhle rozsahu. My prostě kopírujeme to, co je běžný na západě. A pokud to jako neodhlasuje tohle zastupitelstvo, tak to odhlasuje další zastupitelstvo. Posloucháte Jihočeský podcast dnes s architektem a popularizátorem Mirkem Vodákem. Jihočeský podcast. Obecně jsou některé skupiny, které hodně tlačí pěší zóny. Jaký je na to váš pohled? Je to tak, že pěší zóna vždycky udělá to město lepší? Není to tak. Aby vám pěší zóna fungovala, tak vy musíte mít především jako fungující parter. Parter domů je to je to, co vnímáte, to je tu první vlastně patro, respektive přízemí. Tam musí být nějaký služby, které ty lidi využívají. Obecně obchody, kavárny, možná úřady. Ale musíte mít vlastně jako dostatečný potenciál pro to, aby ta ulice fungovala i bez těch aut. Myslím si, že třeba dobře funguje první část Lanovky. Od sadu k Prioru to vlastně funguje velmi dobře. Tam je to skvělý, tam jsou i vlastně dobrý architektonický domy. A tam je to dobrý, ale potom tam dál, tam už vlastně jako je spousta domů, který právě parter nemají. Prior je vlastně hrozně dlouhá fasáda, která má jeden vchod. Potom jsou tam policajti, prostě fasáda úplně mrtvá, že jo. Takže myslíte, že dobrá je ta část po tu Jeronýmu? No, přesně tak. Tam to funguje dobře. Tam vlastně už i teď jsou zahrádky v létě, tam myslím, že není problém. Ale čím víc se blížíte k nádraží, tak to vlastně jako upadá. A tam vlastně ten potenciál jako té pěší zóny jako není úplně využitej. A vidíte tady prostor ještě pro vznik některých pěších zón? Jako já vidím určitě. Třeba se mluvilo o tom, že by se ta Lanovka měla protáhnout až k náměstí. Přesně tak, jsou to ty hlavní pěší zóny. Po Lanovce chodí denně něco kolem plus minus 10 000 lidí. A ty lidi jdou z nádraží, zhruba řekněme směr z nádraží na náměstí. To znamená, je to ulice Kanovnická, jestli se nepletu. Potom vlastně prostor kolem Černý věže, to je ten hlavní směr vlastně k nádraží. Potom tady máme Krajinskou, to je vlastně hlavní směr směrem k IGI a na Pražský předměstí. A potom třetí pěší zóna by asi měla být doktora Stejskala, to je směrem k Lidický. Takže kdyby tyhle tři ulice byly pěšíma zónama plus nábřeží, tak si myslím, že by to Budějovicím hodně prospělo. Ale v těch ostatních ulicích si myslím, že je možný mít jako řadu
ona existuje řada dalších opatření, jak sklidnit dopravu a přitom tam ty auta nechat. Jsou to prostě smíšené zóny. Na západě se tomu říká shared space, což je vlastně jako sdílený prostor. A obvykle to funguje tak, že tu ulici vlastně vydláždíte, odstraníte obrubníky. A ono to na první pohled vypadá jako nebezpečně, ale právě tím, že vlastně odstraníte obrubníky a není úplně definovaný, kde je chodník a kde je vozovka, tak ty auta začnou jezdit pomalejc, protože se vlastně začnou bát ty řidiči. A v momentě, kdy máte vydlážděný prostor, tak jako kvalitně vydlážděný prostor, tak můžete mít třeba nějaký jako režim, že dopoledne máte zásobování a potom třeba odpoledne nebo od třetí hodiny můžete tu ulici zavřít. A zůstane vám jako kvalitní dlážděný prostor bez obrubníků a bez silnice. Což se právě ukazuje na festivalu Lidé městu, že kdybychom měli jako kvalitně udělané ulice, tak bychom je třeba mohli v létě zavírat každý víkend. Jo, a každý víkend by si tam ty lidi mohli dělat, co chtějí. Ale když tam máte jako ty obrubníky, ty kanály a prostě ty velké kostky, tak ono to není úplně jako dobrý dělat tam něco jiného, než jezdit autem. A je to jediná změna, která té pěší zóně pomůže, že se to srovná do jedné roviny, nebo ještě třeba Krajinská je typický příklad, kde, nebo i třeba Václavský náměstí, spodní část, když se zařídila pěší zóna, tak to vlastně nefungovalo, protože furt to působilo jako, že tam je ta cesta pro ty auta. Ne, musíte právě tu ulici předláždit a udělat jako velmi, musíte s tou udělat jako pokojíček. Já říkám, že Budějovický náměstí je pokojíček toho města. A v pokojíčku máte koberec, nebo prostě máte tam hezký parkety. A ta kvalita té dlažby musí odpovídat tomu, že pokud chcete, aby si tam lidi sedli třeba na dlažbu, což je velmi běžný na západě, v německých, na německém náměstí nebo v Paříži, je vlastně úplně běžný, že se sedí na zemi. A takže ta dlažba musí mít nějakou kvalitu. A takže to není jenom o tom, že to srovnáte, ale musíte dlažba mít nějaký formát a s tím Václavským náměstím doporučuji, jeďte se tam podívat teď, kdy se vlastně už začalo s tou proměnou. Já jsem tam dneska byl, a viděl jsem to. V té dolní části už je vlastně vidět, že se to užívá jiným způsobem. Je tam strašně vidět ta proměna, jak už ty lidi se posunujou do středu toho, toho náměstí. Přesně tak. A začíná to vypadat skutečně jako západoevropské město a už to není prostě takový to východoevropský. A tohle je vlastně skvělý příklad, že dokonce tohohle volebního období bude hotová ta spodní polovina. A pak bude skvělý porovnat, jak funguje ta spodní část Václaváku s tou horní. A můžeme vést diskuzi o tom, teda jak moc ty auta potřebujeme a co dokážeme udělat, vlastně, když ty auta dáme pryč a vytvoříme prostředí, který odpovídá tomu uživateli. A říká se, že ty ulice by vlastně měly odpovídat jako malým dětem a starým lidem. Když vytvoříte dobrý prostor pro malé děti a starý lidi, tak všichni ostatní tak bude fungovat pro všechny ostatní. Z mého pohledu mají Budějovice velký potenciál v cyklodopravě. A myslíte, co je třeba udělat pro to, aby to vypadalo jako v Amsterdamu nebo jako v Berlíně tady? Změnit myšlení. Je to o tom, já nevím, nakolik znáte ty příběhy z Amsterdamu nebo z Kodaně. To je prostě politické rozhodnutí, kdy se řekne, že cyklista a chodec je plnohodnotnou formou dopravy ve městě. A ne, že jako cyklodoprava je jako nějaká sportovní záležitost, jako že jedete kolem řeky na výlet. Oni skutečně berou cyklodopravu jako dopravní systém. A chovají se k tomu tak, že vlastně tu ulici designujou, ne, že se začne uprostřed autama, ale oni začnou designovat od těch baráků. A nejdřív nadizajnujou chodník, potom cyklostezku a teprve to, co zbyde, tak dávají autům. To je ta změna v tom myšlení, která tady zatím jako nenastala. My pořád začínáme uprostřed u té dvojité plné čáry a pak tam nakreslíme ty dva pruhy, pak tam přidáme parkování, pak co zbyde, tak dáme chodcům a pak zjistíme, že se nám tam nevejdou ani stromy, ani cyklisti. A pokud by se vlastně na těch páteřních budějovických ulicích, jako je Lidická, Rudolfovská, Husova, Pražská, odstranilo parkování, což je jako velmi kontroverzní téma a někdo na to musí najít tu odvahu, tak jenom tím, že byste odstranil parkování po jedné straně, tak šířka parkovacího pruhu je 2,5 metru
A to jsou dva cyklopruhy. To znamená, jenom tím, že by se vlastně přemalovaly ty ulice, zmizelo parkování po jedné straně, které by se odehrálo v těch bočních ulicích, tak byste dokázal to, že na Lidický, Pražský, Husovce, Rudolfovský byste během 15 minut vlastně dojel úplně kamkoliv. A dojel byste vlastně jako bezpečně a rychle. A to jsou dvě zásadní kritéria, které je potřeba pořád opakovat, že musíte vytvořit bezpečný a rychlý způsob cestování na kole a potom tam ty lidi automaticky přijdou, protože to bude, jako, bude to mít ty výhody, které teď mají třeba ty auta. Dá se to řešit i posunutím toho parkování dovnitř té silnice a vytvořením cyklopruhu vedle toho, že vlastně ty cyklisti jsou chráněni těma autama. Myslím si, že na Příkopech něco takového vzniklo. Je to rozumná varianta. Těch situací je celá řada. Každá ulice je jinak široká, každá ulice má vlastně jiný domy v okolí. Takže těch řešení je celá řada a na sídlištích to prostě vypadá jinak než v centru města. Takže vždycky je to individuální. Mě by zajímalo, jestli se potom stává ten střet těch cyklistů s těma otevírajícíma se dveřma, protože tím vždycky straší ti, kteří to nemají rádi, tohle řešení. Stává se to, ale jako je to prostě jako stejně jako jakákoliv běžná dopravní nehoda. Stávají se. A pomůže tomu také to, co jsem zažil v Berlíně, že ty velké křižovatky mají vlastní semafory pro ty cyklisty? Přesně tak, no. V momentě, protože v Berlíně už se vám na některých křižovatkách stane to, že je tam víc kol než aut. A tím pádem pokud... To je zácpa na tom pruhu, kde jsou ty kole. Pokud hlavním uživatelem ty křižovatky je cyklista, no tak pak samozřejmě jsou semafory pro cyklisty. Druhá změna, která by měla přijít ještě v tomto roce, je Park Dukelská. Teďka jsem zaregistroval nějakou petici proti kácení stromů. V jaké fázi se to teďka nachází? Hledá se dodavatel stavby, byly podané nabídky, teď se vyhodnocuje výběrové řízení, pokud se vlastně vybere ten vítěz, tak stačí podepsat smlouvu a může se začít s revitalizací toho parku. Já jenom velmi stručně ten celý proces, který zase trvá už skoro 4 roky. My jsme vypsali architektonickou soutěž na park, vyhráli to velmi zkušení architekti, kteří za sebou mají řadu realizací parků. Mimochodem, ten tým je složený jak z architektů, tak z krajinářů, kteří mají autorizaci. To znamená, že vlastně jako mají oprávnění k tomu navrhovat parky a rozumí tomu. Mají za sebou řadu realizací v Humpolci, Park Stromovka, který dostal loňskou cenu Park Roku. Mají za sebou Park v Litomyšli, zase řada českých i zahraničních ocenění. Každý se může podívat na to, jestli ty parky vlastně byly nějakým způsobem zničený. Nic takového se samozřejmě nestalo. Na druhou stranu, každá revitalizace parku prostě znamená to, že tam přijdete a pokácíte nějaký stromy. To vidí, to vám řekne každý krajinář, každý zahradník vám řekne, že musí mít ostrou sekeru a tvrdé srdce. Tak to prostě je. Rozsah kácení v parku Dukelská je něco kolem do 20% toho, co tam je. Řada těch stromů je vlastně v neúplně dobrém stavu a jenom minimum stromů se kácí kvůli té zvolené koncepci. Ta koncepce počítá s tím, že by se odstranilo zábradlí, že by se hlavní trasa pro cyklisty vlastně odklonila dál od řeky a to nábřeží by vlastně začalo sloužit pobytové funkci. To nábřeží teď vlastně funguje jako průchozí koridor, tam vlastně jenom jako procházíte nebo tam jedete na kole, je tam pár laviček, ale ten park úplně nefunguje takovým způsobem, že by se tam lidi zastavili a trávali svůj volný čas. To se prostě jako neděje. To se děje třeba na Sokolském ostrově. Tím, že by se vlastně zpřístupnilo to nábřeží, že by tam byly jako stupňovitý schody, kamenný mimochodem, nikoliv betonový, jak se velmi často uvádí, tak vlastně doufáme, že by to bylo jako přitažlivý pro lidi, že by se tam vlastně zastavili, sedli si a trávili tam ten čas, ať už studenti těch škol, který tam jsou, ať už maminky s dětma, který by tam procházeli. Mimochodem součástí té revitalizace jsou dvě dětská hřiště, jedno pro malé děti, to je hezky za půdkem, aby teda ty děti nepadaly do té řeky, když tam nebude to zábradlí, a pak jedno hřiště pro větší děti, bude tam přípojka na kanalizaci a elektro, takže třeba i nějaký food track tam může přijet. A pokud vlastně chcete jako tyhle funkce do toho parku dostat, tak to samozřejmě znamená nějaký zásahy do toho ekosystému.
ekosystému, který tam je. Ale znova říkám, pokud byste vzali jakoukoliv jinou realizaci v České republice, tak jsme někde jako na střední úrovni toho kácení. Já znám parky, kde se vykácelo 50% stromů a to není tak, že ten park je zničený. To akorát je obnova, která tady třeba jako řadu let neprobíhala. A pokud chcete, aby vám v tom parku vyrostly nový stromy, tak vy musíte vytvořit místo. Ten strom potřebuje vodu, potřebuje slunce a pokud všude kolem jsou stromy, jako vysoký velký stromy, tak ty malý stromy nemají šanci vyrůst, protože to není les. Prostě je nutný si uvědomit, že park je uměle vytvořená struktura, která připomíná krajinu, ale ani jeden strom tam jako nevyroste přirozeně. Ty stromy jsou tam vysazený a pokud chcete vysazovat stromy, tak to taky znamená, že někdy musíte ty stromy kácet. Když půjdeme dál po proudu Malše, tak tam se zaznamenal možnost vzniku náplavky po vzoru té pražské. Myslím si, že to byla studie Město a voda, kterou udělal ateliér A8000. Je to podle vás cesta správným směrem pro tohle tu oblast? Určitě. Budějovice mají vlastně naprosto unikátní situaci, kdy my jsme fakt město jako na vodě. Ale možná by bylo dobrý se ptát, jestli jsme město u vody. Protože my tu máme soutok Vltavy a Malše. 3 minuty od náměstí vlastně máme krásnou přírodní scenérii. A to je prostě zase unikátní věc, jo. Tohle nemá každý český město, ale my k té vodě vlastně nemůžeme. A smyslem studie Město a voda bylo vytipovat místa, který by se vlastně upravili takovým způsobem, aby jsme se k té vodě mohli víc přiblížit, to znamená udělat tam schody, udělat náplavky, abyste si mohl sednout na tu hranu a třeba jako si v té vodě vyráchat aspoň nohy, když už to třeba jako není na koupání. Ateliér 8000 pracoval jednak jako koncepční studie pro celé město, ta se týkala Vltavy, Malše, ale třeba i Mlýnské Stoky. A vlastně první konkrétní realizací nebo prvním projektem by právě mělo být Zátkovo nábřeží v centru. To je vlastně nábřeží, které vede od Slávie k Železné Paně. A tam by mělo dojít k tomu, že se vlastně přestaví ta zeď, která tam je, ta nábřežní zeď, a mělo by to fungovat jako na pražské náplavce, to znamená, že vznikne vlastně korzo přímo na úrovni hladiny vody. To korzo by mělo být teda i bezbariérově přístupný. A měli byste vlastně od Slávie projít kolem Malše až k mostu, který je u Železné Pany. To znamená, že dojde k úpravě toho nábřeží i nahoře, tam zmizí parkování, bude tam příležitost vytvořit kavárny. Historicky vlastně jedna z budějovických kaváren Savoy na nábřeží, na nároží naproti divadlu, tak to je obrovská příležitost vlastně obnovit Savoy, protože ten dům pořád patří městu. A měli bychom se dostat k té situaci, kterou známe jako z té pražské náplavky, to znamená koncerty, trhy, kavárna, příležitost potkat se a proměnit vlastně to místo, protože dneska je to zase parkoviště. A v jaký fázi je tenhle projekt? Je tenhle projekt se v tuhle chvíli zpracovává dokumentace pro územní řízení, to znamená, pokud proběhne územní řízení, tak se řekne, že tam ta věc může stát. Územní řízení rozhoduje o umístění stavby, takže doufáme, že řekněme do prázdnin by tenhle proces mohl být ukončen a pak už je to relativně jednoduchý, pak už se jenom projektuje, seženou se peníze a bude stavba. Další vodní tok, který jsme zabetonovali, je na Senovážném náměstí. Tam se hovoří o odkrytí. Je to Mlýnská Stoka, jestli se nepletu. Mlýnská Stoka, respektive my v poslední době používáme termín Mlýnský náhon, protože stoka je takové pejorativní označení. A on to původně byl náhon, který vedl k mlýnům. Na Mlýnské Stoce skutečně na konci 19. století ještě byly mlýny. A na Senovážném náměstí ta stoka nebo náhon měla úplně jiný charakter. To byly meandry, byly tam vlastně náhony k těm mlýnům. Byl tam špalíček domů a rostlo tam spousta stromů. A potom vlastně ve 20. století se stalo to, že jednak se postavil metropol, který je mimochodem také z architektonické soutěže. Velmi dobrý dům, který bohužel jako trochu trpí tím, jak se k němu chováme. Ale došlo i k tomu, že ta Mlýnská Stoka byla zakrytá
To znamená, teče pod povrchem, po revoluci tam vzniklo parkoviště, kterému se teda podle územního plánu říká, že to je provizorní parkoviště. No, to jsem slyšel, že to je provizorní. A to náměstí vlastně vůbec neplní ty funkce toho náměstí, což souvisí s tím, o čem jsem mluvil. Ono nemá vlastně moc parter, tam nejsou ty obchody, tam nejsou ty služby. Máme tam vchod do muzea, máme vchod do metropolu, pak je tam vlastně blok biskupského gymnázia a to náměstí končí v křižovatce. To znamená, že jako my tomu říkáme náměstí, ale ono nefunguje jako náměstí. A my jsme vypsali architektonickou soutěž, která v tuhle chvíli probíhá, výsledky budou někdy na konci června. A cílem té architektonické soutěže je odevřít mlýnskou stoku, to znamená znova ukázat tu hladinu, zpřístupnitý, to znamená, že očekáváme, že architekti vlastně vytvoří skutečně jako velmi mírný svah anebo schody k té stoce. Dál by měli navrhnout parkoviště pro 250 aut pod zemí, to znamená, že na tom náměstí už se nebude parkovat na povrchu, ale pod zemí. A tím pádem na povrchu je příležitost vytvořit jednak zpevněnou plochu samotného náměstí a potom rozšířit i park na sadech a další nespevněné plochy. Co dalšího čeká z vašeho pohledu celé jižní Čechy z hlediska nějakých architektonických soutěží a proměn? Je tam něco, co vás zaujalo, na co se těšíte? Já se hodně těším na rekonstrukci kulturního domu Slávie. Na to byla architektonická soutěž. V tuhle chvíli už je v pokročilém stádiu projekt pro stavební povolení. Pokud nepřijde nějaká velká krize a budou peníze a budou dotace, tak si myslím, že ten projekt jako jsme schopni zrealizovat během 2-3 let, odevřít. Tu architektonickou soutěž vyhráli pro zajímavost zahraniční architekti. Když děláte architektonickou soutěž a nepoptáváte ty nejlevnější, tak se vám občas přihlásí i architekti v tomhle případě z Rakouska a z Francie. Podobně tomu bylo u soutěže na Dům umění na náměstí, kterou vyhrál českobudějovický architekt, ale ve spojení s německými architekty. Tak to jsou vlastně věci, na které se těším tady v Budějovicích. Co se týče dalších staveb v jižních Čechách, tak přiznám se, že úplně jako nemám přehled, ale možná bych se vrátil k soutěžím, které organizujeme my. A jedna věc, která mě vlastně zaměstnává poslední roky a dělá mi radost, tak jsou soutěže na terminály vysokorychlostních tratí. Česká republika má vlastně schválenou koncepci toho, že bychom to měli mít nové vysokorychlostní tratě. To jsou tratě, kde jezdí vlaky rychlostí kolem 350 km za hodinu. Je to nějaká evropská koncepce, budou na to evropské peníze, takže skutečně je to projekt, který by měl směřovat k realizaci. Pro představu, ta páteřní trať by měla vést z Berlína přes Drážďany do Prahy, z Prahy do Brna a z Brna na Ostravu a do Vídně a do Bratislavy. To je vlastně nějaký pilotní projekt a na těch tratích je potřeba vybudovat i terminály přestupní, které je navážou na tu stávající železniční síť. A dřív to vůbec jako nebývalo zvykem po revoluci, že by nádraží dělali architekti. To prostě dělali s prominutím ty inženýři, kteří naprojektovali ty koleje, tak tomu navrhli i nějaký dům. Ale správa železnic se rozhodla, že bude vypisovat architektonické soutěže. Už máme za sebou dvě za 2 roky. To znamená, každý rok zhruba proběhne jedna architektonická soutěž na takovýto terminál. Do těch soutěží se nám zase hlásí zahraniční účastníci a jsou z toho vlastně jako skvělý stavby. Ukazuje se, že skutečně jako nádraží může vypadat jako malý letiště, když ty terminály nejsou tak obří. Ale když tak ty výsledky těch soutěží můžete najít na webu zprávy železnic. To je první věc, která mi dělá radost. A druhá věc je teď aktuální projekt, na kterém mimo jiné tedy spolupracujeme s Martinem Krupovorem tady z budějovického ateliéru A8000. Je to Vltavská filharmonie. To je příležitost, která se opakuje jednou za 100 let. Je to vlastně největší architektonická soutěž v historii České republiky. A momentálně možná největší probíhající architektonická soutěž na kulturní stavbu v Evropě. Objem těch investic je v dnešních cenách něco kolem 6 miliard korun. A ve výsledku to bude pravděpodobně mnohem víc. Ale je to vlastně soutěž na novou
nechci říct českou, proto se to jmenuje Vltavská filharmonie. Měl by to být dům, který vlastně bude mít parametry koncertních síní pro 21. století, kde by Česká republika prezentovala teda především to svoje kulturní dědictví, jako je Dvořák, Smetana, Martinů. Protože poslední dobrá koncertní síň, která v Čechách vznikla, tak je vlastně Rudolfinum, což je prostě 140 let starý dům. Takže soutěž v tuhle chvíli probíhá, měli jsme 120 účastníků přihlášených z celého světa, bylo vybráno 20 ateliérů, z toho asi dva jsou čistě z Čech, další ateliéry je spojení českých architektů se zahraničníma, ale vlastně ten zbytek tvoří nejlepší architekti současnosti z Evropy, Ameriky, Asie. Takže se velmi těšíme na to, že zhruba za měsíc odevřeme soutěžní návrhy. Další měsíce budeme podrobně studovat, potom se sejde porota složená ze zástupců hlavního města Prahy, ministerstva kultury. Máme několik zahraničních porotců z Kodaně nebo z Rakouska a vybereme, doufám, jako krásnou stavbu, která bude reprezentovat jak současnou českou architekturu, tak současnou českou kulturu. Mimochodem, ten projekt teda bude stát na Vltavské, jestli znáte Prahu, tak přímo u Vltavy, tam, kde je v současnosti výstup z metra Vltavská. A abych se vrátil k Martinovi, tak Martin Krupauer je na tom projektu vlastně jako hlavní koordinátor, který několik let připravuje zadání na takovou stavbu. To znamená, neřeší architekturu, ale řeší, co by ten dům měl umět právě proto, aby fungoval, právě proto, aby to nebylo jenom pro fajnšmekry, který chodí za hudbou, ale aby to byl dům, který bude přístupný pro každýho. Dovolím si poslední otázku, a to je taková poměrně obecná. Chybí podle vás v českých městech moderní architektura? Jaký zasadit do toho města, třeba i do těch center měst? Jde to? Určitě to ne, je to po celém světě, je to prostě další vrstva. Já bych nepoužíval termín moderní, architekti používají spíš slovo současná, protože vlastně současná architektura je to, co se vždycky staví. České města jsou vrstevnatý, máme tady prostě románský základy, pak přišla gotika, potom renesance, potom baroko, potom neoklasicismus, secese, pak právě přišel jako modernismus, funkcionalismus, přišli prostě potom Sorella a teď už ty styly jako nemají úplně pojmenování, vlastně dneska je možný postavit cokoliv, možná, že to je jako ke škodě, že těch možností je tolik, že už to nedává moc smysl, ale ta současná architektura je prostě další vrstva a jenom otázka, jestli to bude dobrá architektura nebo špatná architektura. Podle čeho se hodnotí, jestli je to dobrá nebo špatná architektura? To je subjektivní. Nejde to změřit. Já bych možná řekl, no tak jak poznáte dobrýho doktora? Jak já mám poznáte... pocit, že každá nová stavba je braná negativně a bylo to tak i v Paříži, ne? I Eiffelova věž byla braná negativně. Byla. Jsou to kontroverzní věci. Ne každá. Já si myslím, že kdybychom si ukázali fakt jako některé současné věci, takže bude panovat velká shoda na některých věcech, že jsou fakt jako dobrý. A shodnou se na tom jak architekti, tak řekněme laici. A pak jsou samozřejmě kontroverzní stavby, o těch se mluví. Tančící dům, prostě velká kontroverze, dneska už jako asi většina lidí přijímá dobře. Tady v Budějovicích, tak třeba jako dostavba radnice je jako vlastně dobrý dům, on jako není moc vidět, on je schovaný v tom dvoře. Ale to byla ve své době špičková současná architektura, dlouhý most, jako já myslím, že většina Budějčáků má dlouhý most ráda. Možná jako kontroverzní věc byla komunitní centrum na Máji, je možná vnímaný kontroverzně, ta jeho česká vědecká knihovna je taky možná kontroverzní, ale tak to je. Říká architekt Mirek Vodák. Mirku, já vám moc krát děkuju za rozhovor. Já děkuju za pozvání a těším se na další diskuze. Našim posluchačům díky moc za přízeň a mějte se fajn. Jihočeský podcast.